Děkujeme. Tak jsme si tu náladu tady udělali krásnou. A já si dovolím sem pozvat, já sice moc nevidím, ale měl by tady někde být pan starosta. My tak máme pana starostu. Pan Ondřej, pojďte sem k nám. Pojďte sem, pane starosto. Pojďte k nám. Hezký večer. Děti, dámy a pánové, hezký podvečer, ještě večer je bez toho. Hezký podvečer vám všem, já jsem teda velmi rád, že se vás tady sešlo tolik. Děti, není vám zima? Tak to je skvělý. Tak to ještě... Ne, vůbec. Já se radši neptám dospělých, ty si vždycky stěžují. Budete nám ještě zpívat? Jo! No tak to je skvělý, tak to já vás nebudu zdržovat. Budeme se těšit na to, až nám ještě zaspíváte. Já bych vám chtěl popřát všem krásný první adventní týden. Popřeju vám i celý krásný advent a krásné pohodové svátky a především šťastný nový rok, ať si ho všichni užijete, užijeme a ať je snad poklidnější než ten letošní. Takže ještě jednou všem krásný večer. Teďka už řeknu večer. A já jsem mluvil dlouho. To byla rychlost. Co nám zaspíváte ještě? Bude to hodně. Tak skvělý. Tak nechte se překvapit. Tak to pomoct, děkuji. Já děkuji, pan starosta, díky moc. Ondřej, díky moc. Bude to hodně, končíme o půlnoci, půlnoční samozřejmě. No, takže já věřím, že máte čas sebou. Dovolte mi, milí přátelé, abychom teď přivítali mezi námi děti z mateřské školy z Mezrší. Prosím, potlesk. Potlesk. Protože oni jsou ty hlavní hvězdy tady dneska. A to určitě znáte, tak se přijďte. To by se mohli klidně smíjat s námi, všichni, jak jste tady. Připravíme se a jedem. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejte, přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Proč si děda říci nedá boče o stůl před síni, a pak děda marně hledá kapra po skříní. A naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku, nerecáme, aspoň máme něco pro kočku. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. A bez prskavek hrděl slávek na štědrý den neozebí, tyhle ryby neměly by maso mít je samou kost, říká táta vždy, když vátá na pohotovost. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Výborně, vy jste tak šikovní. Tak já doufám, že technicky je všechno připraveno. Milé děti, dámy a pánové, počítáme od 10 do 1 a pak všichni nahlas řekneme co? Vánoce, správně. Tak jdeme na to. 10,